Čau lidi, vítejte na kanálu Airbus.cz u dalšího dílu pořadu Lovíme škodovky. A dneska ten díl je trošku speciálnější, jo, protože sice lovíme škodovku, ale Michael se rozhodnul, že si koupí vůz Škoda Super dvojkovej v kombíku. Jako helejte, nebudu to hodnotit, jo, nevím ani jestli vás to bude zajímat, jo, máte rádi vraky. Ale prostě dvojkovej super, 139 tisíc korun, což jakoby není moc, ale není to málo. A má na to 3 kila, tyve, jako nevím, prostě nevím, jestli vyhodí 140 tisíc za auto, který má 3 kila. Co je asi zajímavé, že to auto má maximální výbavu, že prostě Michael šel po výbavě, takže prostě auto nabitý, snad jediný, co to nemá panorámu, škoda. Ale jinak je to jakoby nabitý full. Takže teď je otázka. A teď už jsme vyrazili, jo. Vyrazili jsme z Prahy, jsme v Hodoníně, já vám to musím ukázat. Hele, normálně Hodoní nádraží, tyjo. Normálně jsem se šel sem Vito, psali mi některý lidi, že na náš pořad koukají, že na to koukají i děti, takže nemám být prostej. Takže jsme v Hodoníně. Co bych podotknul, co je teda jakoby k naštvání, vyjížděli jsme z Prahy, kde je prostě nějakých 20, maximálně 22 stupňů. A tady na Moravě, ty vole, je prostě 26. Takže to je jako nespravedlnost, ty vole. A teď pozor. Tady okýnkem, ty vole, se dostanem k tomuhle z tomu. Hodonín, ty vole, chápete to? Jsme v Hodoníně, ty vole. Takže jsme si to mrzkli RSM, aby jsme tady byli tak nějak rozumě. Takže tady máme RSM, což je na takovýhle akce jako nejlepší auto. Když potřebujete jenom někam přejet, prostě frčet rychle tam a rychle naspátek, ty vole, tak jako neskutečný auto. Jakože RSO, ty vole, na tyhle akce bomba. Nejlepší. Nejlepší. Šestikvalt, nežire to, jede to. Nevím, dlouho jste to neviděli. Ale RSIčko, ty vole, furt takhle dobře vypadá. Akorát, že když jsme to kupovali, jak to mělo na jeto? 260. Za 3 roky mám 40 tisíc. Ty vole, no, takže teďka jsme na 3 kilech. Takže RSO best car, co se týče takovýhle přeprav. Bomba. Takže vážení přátelé, teď už teda vyrážíme na toho Superba. Ale buď to koupíme, takhle já... to bude průser. A nebo to bude průser, ale já hlavně nechci natáčet v tom bazaru. Já úplně nesnáším jakoby takový ty typy videí, kdy tam přijedeme a začneme posuzovat, vole, jestli to bylo bourají nebo ne. Já prostě nedělám recenze aut, takže my se podíváme, prostě očekujeme to a uvidíme. Když to koupíme, bude video, když to nekoupíme, nebude video. Teď jsme v Hodoníně, je možná úplně zbytečně, ale prostě jdem to očekovat. A buď to vám dáme vědět, nebo ne, takhle to prostě bude. Takže jedem pro něj. A je to tady, vážení přátelé, takže video pokračuje, tak je jasný, že jsme koupili dvojkový Superba. Michael, co na to říkáš? Jsem asi spokojený. Asi spokojený, jo. Asi jako takhle. My jsme se měli do Hodonína s tím, že vůz je teda bez koroze. Takže... Z jedné strany, jo. Ale bylo nám to divný, protože jako já neznám dvojkový Superba, který je bez koroze a má takový ty klasický místa. A kilometry. Což jsou tady ty lemy a takovýhle věci. Ale tahle strana je dobrá. Ale druhá strana... Jako takhle. A opomenu tu masku, ty vole, to mi řekněte. Hele, je to normální, že tenhle to má jakoby takovou chrbovou masku? Nebo to nevím. Vypadá to jako spíš hrozně. Je to fakt hrusný. Takže první, co budeme muset udělat, sundat ty chromisté masky. Jo, ale tady jo, klasický, ty vole, klasický zástřik. To je přesně ten důvod, proč jsem říkal, jako, že nesnáším jakoby pak konfrontovat ty lidi, jo. To, že to bylo první, na co jsme tam přišli. Já jsem jako nechtěl jsem schnilýho Superba, koukal jsem na ten inzerát, vypadal slušně a ještě tam bylo psaný bez koroze. Bez koroze. Bez koroze. Takže přijedete do Hodonína a první, co se podíváte na ty místa, který znáte a řach, ty vole, ten rozstřih hroznej, ty vole. A ten blatník mě asi tak nevadí, ten přední, jo, ale takže zadní to je horší průs. Jinak jako bučky dobrý, což takhle, ono má i střechu dobrou. Ty Superby dokážou... Až na nějaký jedno místo. Až jakoby na dňubky, odšutru nebo tak. Ale ty Superby dokážou být schnílí i na té střeše. A tady, jako i na těch lemech. A tady. Tady, je to.
Jo, ono úplně, asi takhle to vidíte, když s tím hejbu, ale tady ještě jako jeden povedený rozstřik, ty vole. Ale jako jinak to vlastně není tak špatný, jenom ten blatník, ale ten nebude problém vyměnit. A... Takže blatník na výměnu, ale jinak jsme chytli jakoby takovýhle auto. No. On by byl fakt zázrak, ty vole, sehnat nesnílý auto. Ale konfrontace jako proběhla, takže a teď je, ta cena byla 139. Jinak jsme tady u Ronický nějaký elektrárny. Takže kdyby byl komunismus, tak nás normálně zavřou za špionáž. Jo. Ale cena byla 139 teda, superba, a my jsme to tam samozřejmě tak jako trošku hrotili. Super, ty vole, hnedka. Dobrý. Dobrý den. Hele, máme tady fanouška v Rodníně. Pojď, ti nezajde auto. Jo. Čau lidi. Něco, jo? Čau, no, tady koupili jsme koupili Superba. Koupili jste Superba, to je pěkný. No. Já jsem právě fascinovaný tím příběhem s tím Superbem, s tím jedničkovým. Jo. Já jsem to všechno z té videa, já jsem si to nedokázal uvěřit, fakt. Tyba, takže, to je neskutečný. Tyba, a tak je to pro tebe tady, vole, naživo nás potkat, to je vtipný, ne? No úplně, já jsem říkal, mamce, jsme se to otočili teď. A viděl jsi to video, jak jsme hodili ten shorts, jakoby, nebo jako jenom jedeš? Ne, jenom jedu okolo úplně, já říkám, to je Airbus, já říkám, to je mazec, teda. Takže budu až na videu, jo? No, budeš na videu, no. Jo, já si tam hodím. Pojď se s náma vyfotit. Selfiečko. Jo. Ty kluci, my se jdem fotit. Čekej, takže pojď. Dobrý. Čau. Jo, díky moc, chlapě, se daří. Hele, taky, díky. Čau. Ať se daří. Čau. Takže měli jsme tady fanouška z Hrodnína. A teďka, jo, teď já už nevím, o čem jsem mluvil. Ty. O čem jsem tam mluvil? O ceně. Cena, 139, jo. Takže 139. Pak samozřejmě jsme odhalili takový ty první jako chybičky. A začalo jakoby takový to vyjednáváníčko a dostali jsme se až na... 123, takže nákup 123, děcka, no. Tak nevím, co si o tom myslíte, ale 123, super dvojka v kombajnu a pozor, ve čtyřkolce, ale ještě jakoby naložený ve výbavě. Jako o tom šlo, o tu výbavu, sice to není až tak vlastně důležitý na ježdění, ale já když už superba, tak ale prostě vybavenýho, no. Ty jsi byl jakoby teďka v Egyptě a ty jsi tam jako lustroval inzerát. Já teď poslední dobou jsem koukal na ty dvojky super a vždycky jsem se koukal jako, aby to mělo nějakou slušnou výbavu, teda, cože tady je ten sound systém. Pak samozřejmě to parkování, tady jo. U kombíka elektrický kufr. Tady, jako co je vychytávka, co třeba já nemám v tom svém TSIčku, nemám tam propojení Bluetooth, jo, tohle má. Tohle už má, to takže se to vlastně propojí starý, no. Telefonem, což je u normálních aut jako asi obvyklý, ale tady je to prostě u těch starých aut výjimečný. Jo. Parkovací asistenty, to znamená, to auto zaparkuje samo a má to jakoby různě jakýhle vychytávky. A jako zase, co se musí nechat, tak jako interiér je teda docela dobře zachovalý, jako na to, že to má 300 tisíc, tak hezká sedačka. Jako. Hele, 3 kila, ale jako tohle to fakt odpovídá. Odpovídá těm kilometrům. Myslím, že když to má na je to 3 kila, tak může být i rozdrbaná, záleží, kdo no. To měl to auto. Takže tak. Kdo jak nastupoval. Tak. Další jako vychytávka, tyve, tak v té výbavě, tak to jsou samozřejmě roletky. Takže to já taky nemám v té 1.8 TSIčku. A vzadu sedačky ještě vyhřívaný. A vzadu vyhřívaný sedačky, to já taky nemám, tyve, takže prostě Michael si koupil lepší auto, než mám já. Což mě nesere. Ale má ho prostě líp vybavený. Jinak na 17kách, vidíš, vzorky tam i nějaký jsou. Jo, to jsou docela nový gumy. A jako takhle, jo, my jsme chtěli jako to Superba bez koroze, to je jasný, ale ve finále jsme uhráli tu cenu, to je jedna věc, a druhá věc vlastně ty jízdní vlastnosti toho auta, bylo to servisovaný. No na ty kilometry a na to, za jakou cenu to je, tak ty jízdní vlastnosti jsou, vlastně to rozhodlo, že to vlastně vezmem, protože hele, zase kosmetika nějaká je, ale zase to jede fakt pěkně a interiér je to zachovaný. Motoricky jakoby zatím dobrý, doufám, že jdeme do Prahy, furt jsme v Hodoníně, ale nápravy tohle jsou to taky dobrý, viď, jo, udělaný. Jo, čtyřkolka jde. Je tomu serviska a bylo to tady teda v SROčku jednom ve firmě. Naposled to bylo snad v autorizáku před 30 tisícema přibližně, takže jako do poslední chvíle to jezdilo do servisu. Takže tak, hele, ukaž ten kufr, ty vole. Dobrý, to je prostě dobrý.
Já jako vím, že to má kde jaký auto, ale já to v autě ještě neměl, tak mě to baví. Prostor, jo, to je to, co jsme chtěli, ty prostor. Tady to má i tu, já to nemím zanda, proč to nemím zanda, jo, jo, to se zamášne dolů. Tady to má i tu přepážku, takže to se dá posunout, když, jo, dvojitá podlaha. Pane, máme rezervní kolo. A není máme, rezervička, no. Máme opravdu sadu. A nebo tohle je ten kompresor, ne, nebo, jo, originál kompresůrek. Tady jsme kontrolovali štítky a tohle si to není pobouchaný, takže štítky jsou, nejsou žlutý, nebylo to vykoupaný. Což teďka je docela tady na Moravě aktuální. Takže i jsme se borců ptali, jestli se to nekoupalo, a borci prej ne. No ale tady, když se podíváš detailně, tak tady není koroze žádná ani lakování. No, tady je to bomba. Tak tady je to dobrý, no. Tady je to jako prostě bomba. Takže, no, těžký sehnat Superba úplně bez koroze, ale tady vyhrála jakoby určitě ten ostatní stav, no. To znamená, nemusíme řešit jakoby žádný kosti a vymlácený věci, prostě tohle z toho ani nebouchne. Jinak verze ve čtyřkolce 125 kW. Dá se vlastně zjistit, jaký má tažný. Tažný nemá. Tažný nemá. Malý techničák asi ani nemáme k tomu. Nemáme, no. Protože jsme dávali plnou moc a borci to přepíšou a pošlou nám to. Takže ani nemáme údaje. Jo, máme to vyfocený. Jo, zkus najít, jestli na kolik. Já myslím, že mohl by mít 2 tuny. Ale bude se muset dodělat, no. No, jakože tažný nemá, musí se dodělat, ale dobrý, ty jo. To je otázka, no. Chcete dětka, abych lovil škodovky ze Superbem? Půjčíš mi Superba na lovení? No, máš čtyřkolku, co se bude tahat? Čtyřkolka, no. Superb, ty vole, a to by bylo dobrý. No, má 2 tuny, no. Na tažný, jo. To je lepší než oktávka. To už můžeme tahat legálně. Ty vole, takže nic. Pozor, ty vole, pozor. Super, bychom mohli už táhnout ti, ty. Hele, značky si necháš BH, nebo tam šoupnem, šluknem? No, na motorce jsem měl 4 roky brněnský, teď jsem se dokopal k tomu, jsme se dokopali vyměnit, takže... Ale asi je vyměníme. Jako BH, no ty. A teď dostaneme ale zase nějaký ty nový, a už budeme mít to písmeno navíc. No. Tak to si necháme od vás poradit, no, jestli to změnit, jestli chcete mít značky BH, no, behind. Nevím, no. Uvidíme. Hele, nějaká vychytávečka ještě, ty jsi to rádio nepropojil, jakože handsfree to funguje, ne? No takhle, propojil, ale nehrajou mi písničky, když to běží. Nehrajou mu písničky, ale tyho. Volat jde. Ty bláho, normálně. Ale dobrá limuzínka. Dobrá limuzína, jakože, že takhle, Michal Podnik teďka přes léto pár akcí ve Fáby, jak tady jsme s Fábulí, jo. Takhle parádní kufr to má velký. Pro vaši představu, jo, Michal s tím projel Rakousko, Německo, Chorvatsko, Slovensko, kde byl. Ale, ty vole, to je kufr, jo. Ještě tady má tubu. Takže jako RSO super, jako. To jede... Ale jenom ve dvou. Ale prostě jenom ve dvou, jo. Tohle už fakt jako nejde. Tady prostě sem nedáte ani nohy. Takže jenom věci. No, jakože na cestování super... Mimochodem, kolik už ti přišlo pokud z toho? 2. Z Rakouska? Nebo? Jenom z Rakouska. Jenom no. Z Rakouska. To je asi klasika, no. Takže Rakousko to bylo za 40 Eček jednou. A 45. 45, no. To no. Je kolik, ty no, něco přes 2000, no. Tak jsem zvědavý, když jsem to pak projížděl ještě 125 škodovkou, která nejede. To ti pokuta nepřijde. Tak to mi asi pokuta nepřijde, to no. Může být v klidu. Tyjo, takže musím říct, jako takhle. Asi se s tím projedem, s tím supem. Jednoznačně já mám teď jakoby zase v noze to RSO. A už no, jsem s tím taky. Jel s tím Superbem, jako zátah tam je, viď? Je, ale tak není když to. Vylezeš týhle krabičky... To má vlastně stejný, tohle má fakt plus minus těch 125 kW. A ten Superb taky, no, ale je to těžký. Ale samozřejmě tady váhový rozdíl. OK, takže hele, jestli tady to zavřem, máš klíče, pane? Ty, co už tak dlouho neviděli, co RSovou Fábii, tyjo. Hele, mám takový nápad, děcka, jo. Jsem si říkal, že teďka uděláme další sérii, jako lovíme. Tady je otevřený okno. Ale že bychom teďka místo škodovky zkusili ulovit nějaký RSO. Co vy na to? Jakože RSO prostě. Fábii zkusit ulovit. Že bychom udělali nějaký točky, sčítali jako výdělky a koupili bychom Fábii. Dejte vědět, jestli chcete ulovit RSO Fábii pro vás. Tak jdem na to, tyjo.
Jo, tady se musíme připoutat jí. Musíme se připoutat, jak tady všechno pípá. Vlastně asi před měsícem moje Fabia dosáhla 300 000 km. No a tohle auto má to stejný teď. No, takže ty máš auto 3 kila, no, 3 kila. Ty, a otázka. Moje oktávka má 326. To má senzor, víc, to nemá kameru. Jo, jenom senzory. Hele, a tady to, tady ten malej mikrofonek, to je co, ten mikrofonek? To je to hlasový ovládání, fakt. Hlasový ovládání, jo. Můžem to vlastně jako... Čupko! Ale... Funkce není dostupná? Před chvílí to šlo, ale já tam nevím. Bluetooth, žádné zařízení, tak nevím, no. Že jako tohle auto asi není tak daleko, ty, aby... Takhle, no. Jak by jako to auto vyhodnotilo jako vyhledávání Čupko? To nevyhledává, to máš nevyhledává, to není jak, na navigaci možná. To není jak Suchánek, vole, s mým Mercedesem, ty vole, tady jsme v tom, ty vole, Šelka, jo. Mimochodem, jsme tady v Hodoníně natankovali u Šelky, že ty ceny jsou tady nějaký, že to jde, ne? 33 za naftu. No tak celkově to v Česku hodně spadly ty ceny, nebo tak jako ceny jsou dobrý. Že to pokleslo konečně. Takhle, ty jo. Takhle, z Práglu je to sem 276 zhruba. Teď se tady jako vozíme, ale ještě zjistíme, jestli taky dojedeme. A co jsem koukal na ten předávací protokol, tak tam měli takový okýnka jakoby o nepoškození a poškození. No. Tak tady to má zaškrtaný všechny křížky jako poškozený. Takže nevím, jestli... Kontrola to... nebo výměna, napsaný hnedka vedle. Kontra, jako protokol dobrý, no. Takhle, kluci, jako, hele, v Hodoníně, jako ty prodejci dobrý, ty ve. A jako bavili se s náma o té ceně a trošku jsme jakoby naléhali, protože fakt jsme hledali jako kus peskoroze a něco tam je, ale my to čekali. Asi bych si nedovolil u Superba napsat peskorozově. No nedovolil, zvlášť, no. Je to hodně poznat. Jako nějaký horezlý místa nebo na Prazích něco, to je normální, no, ale... No, tak... Ale tady to už je hodně schýnuté. Ale zase, hele, 120, ty vole, 123 tisíc nakonec. Já myslím, že moc lepší Superb tam není na výběr, jako v téhle výbavě. Ty vole, ve čtyřkole nabušený, ty vole, jakože dobrý, ty vole. Jakože jako, ty Superby jsou šroty. Ale co to je máš? Ty vole, to je raketa nějaká obrovská. Ten obrovský, největší spray. Hele, největší spray normálně na světě se nalezá v Hodoníně, ty vole. Jo, tak to, co, jaký máš dojmy, ty jo? Jo, jede to v pohodě, ten benzínovej, tak je to benzín, tak to zní líp, no, trošku ten pocit z jízdy, ale... Jako takhle. Ale zase rozjezdy jsou s tímhle dobrý, s tím benzínem se rozjíždí už to, s tím TSIčkem. S dieslem jakoby všeobecně jsou jako dobrý rozjezdy, to že? To je jasný. Ale jako to TSIčko je teda jako lepší, tiší a... No, i to možná hladčej zřadí ještě, ty vole, než... No. Jako... Jo, další věc teda, no. My jsme hledali, nebo Michael hledal normálně manuál, jo. Ty veže, jako neměli jsme koule na to jít do... Já jsem radši. Jako asi by mi nevadil, je to pohodlný, no, ale... Jakože automat je super, ne? Jako... Já ho mám jako hrozně rád. No. Jakože, ale když si koupíte auto s automatem, to je prostě zaděláno na průser, ty. Takže manuál jako z toho vyšel takhle nejlíp, no. Cena teď už jako dobrá, se mi zdá, že jako odpovídá. Hlavně, když to nějakou chvíli vydrží, tyjo. Takže co, Michael, takže jako zhodnocení, jako auto, tohle, jo, to... ta muzika, jsi zkoušel trošku už? Jo, jako tak, není to nic extra, ale... Tak musí to být pořád... extra, vole, když je to případkový audio, no. No, ty no jsi, dobrý. Vole, ty jsi zase vylez z té Fabie, no jo, no, kde máš, vole... Sice je to základní... No, ale tam ale... ten subwoofer dělá jakoby hrozně moc. No. To je stejně tady mají takový, tyhle, divný. Hele, Gulášfest, tady je Gulášfest, Gulášfest z Hodonín. Ne, musím si to auto ještě všechno projít a i když ten super znám docela, víc, tak máme to naše, ale přece jenom ten náš, to je 2008 a tenhle už trošku vychytanější. Tady vám samozřejmě musím ukázat, jo, tady tu bolízku těch Superbů, tyvo. To se musí okamžitě vyměnit. Jo, tady to řidiče to někdo musel vyměnit, protože nevěřím tomu, že to už je vyměněný, jo. To je evidentně. Tyva, tohle ale luxus. No. Ale fakt i ten interiér vzadu, tam snad nikdo neseděl, to je fakt pěkný. Tady jestli uvidíte, hele, normálně vyhřejevaný sedačky, všechno, to je bomba, tyva.
nevím, jestli jste to vůbec viděli, tyvo. To je koráb, tyvo. To je prostě koráb, tyvo. Mám ty vymatané jenom tady. Hele, tady jsou bez domáči. Čau, čau, kluci, mějte se. Čau, díky. Tak ty teď nevím, jestli zdravil, budou nadšený, nebo říkal ty lidi do píči, tyvo. Ale asi to bude něco mezi tím, kluci. Kluci tady. Tebe i v Hodoníně, kurva, kde bys řekl, že můžou bydlet všichni, tak lidi bydlej na zastávce, tyjo. To mi řekni, tyjo. Tady snad ty vole může sehnat práce a bydlení každý. Takže asi tak. Tyjo, tady jinak, jako klasicky, že jo. Kontrola pneumatik. Tamhle máme protisklus. Asistenty. SPčko asi. Zkusíme najezt do nějaké ulice ještě jako zaparkovat, jestli to... No mezi auta můžeme někde, no, jestli, tak ještě zajedeme. Takže teďka vyzkoušíme parking. Teď jsme tady měli trošku hodonický konflikt. Potyčku, no. S Pražákem, my jsme teď místní, podle značky. Ne, potyčku, ne potyčku. Komunikační problémy s týpkem... Ale co? Komunikační problémy s jeho autem, že no. Neumí dát blinker, pán. Kdyby dal blinker, tak hnedka víme co a jak. Tebe to úplně rozčilo. No, jako fakt, že jo. Takhle jo, my teda jako stáli v křižovatce, takhle jako blbě, ale vlastně chtěli jsme uhnout pánovi. Kdyby dal blinker, tak mu hnedka uhnu. Tak mu uhneme, ale tím, že on to jako neudělal. Ale takže teď řadíme R-ko. Je to, že hele, už to jede, ty jo. Tady vlastně autíčko si normálně vyhodnotí parkoš. Hele. Ty krásu, pak. Ty vole. Senzory pracujou. Šup. To je hnusný zvuk. Autovo, ty vole. Tak se jdem podívat, jdem to vyhodnotit. Sice jsme ve vjezdu, ale to nevadí. Jdem to vyhodnotit. Tak, ty vole, jakože... Ty jo, přesně na obrubníku. Ty vole, dobrý. Dobrý. To je to slušný. No jako takhle, ale kdyby tady byl obrubník, tak seš normálně na něj nalepenej teda. No, tak stočil bych kolo, je to dobrý. Ale vážení přátelé, takže i parkovací senzor. Vážení přátelé, to už je asi pro dnešek všechno. Zkuste rád vidět, no. 123 tisíc nabušený auto, jako má to 3 kila, no. To je prostě otázný, ale no. Dobrá hračka, ne, když to chvíli vydrží. Za ty peníze určitě, jako, co bych si jinýho za to koupil? Takže vážení přátelé, za tyhle ty prachy pořídil Michael Superba, no uvidíme, no, snad dojedeme aspoň do Prahy. Takže mějte se všichni fajn a u dalších videí z lovení škodovek se asi mějte. Čau. Čau.